vás ale u mého cyklu Ještě to je zvuk. Toto cyklu se zabýváme železniční mimořádností v našem kraji. Samozřejmě vyskytují se i výjimky, jsou zde i díly z Brněnska nebo z Ostravska. Některé záběry jsou poněkud kvalitní, ale skoro všechny jsou vzácné a většinou se jedná o zajímavé mimořádnosti. Tam vidíš jedinou maturitu, vole, takže prostě tak vidíš při nich.
dráhy ve směru Kranice na Moravě, přijde vrnímu nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Břeclav a Brdohlavní nádraží. Pravidelný odjezd 15 hodin 25 minut.
Budu se těšit v dalším díle. Do té doby. Naschledanou.